Pojď se mnou, milá, pojď se mnou, milá, přes tu dolinu, přes tu dolinu. Uslyšíš o mě, uslyšíš o mě, smutnou novinu, na té dolině, loučka zelená, nechoď tam, Janko, nechoď tam, Janko, zabijí tě tam, když mě zabijí, bude památka, zůstane po mně, kostí hromádka, je. Yeah. 8. srpna 1986 se mladý východní Němec Helmut Tautz rozhodl utéct do Rakouska. Pokusil se o to u Bratislavy. A téměř se mu to zdařilo. Ale 22 metrů od rakouského území ho dostihli policejní psi. Od začátku července probíhá v okrese Frýdek-Místek v pořadí čtvrté vápnění Beskyd. Rudé právo píše, že jde o ojedinělý zásah ve světě. Počátkem srpna se začínají vápnit jeseníky. Na stavě vodní elektrárny ve slovenském Gabčíkovu vrcholí práce. 4000 budovatelů provádí největší betonáž v historii Československa. Spotřebují 380 tisíc krychlových metrů betonu. 2. července začala v Plzni už 20. Porta, festival tramských, folkových a country písniček. Od roku 1967 se tato soutěžní přehlídka změnila v nejmasovější kulturně-politickou akci pořádanou Ústředním výborem Socialistického svazu mládeže. Tento příběh se udál před 20 lety. Zdánlivě dosti dávno. Mezitím se narodila nová generace. Ale přesto většina pamětníků se s námi odmítla o tom bavit. Takže jsme se pokusili celou událost zrekonstruovat z výpovědí v tehdejším vyšetřovacím spise. Přes všechny nejasnosti tohoto spisu je v něm jeden záznam smutně nesporný. Psi se jmenovali Robby a Rišo. Pes, německý ovčák, se stal něčím víc než pomocníkem československých pohraničníků. Historická legenda měla odkazovat na Jiráskovy psohlavce, tedy ochránce hranic. Novodobými psohlavci se měli stát jen prověření mladíci. A psi, co měli na starosti, byli ti nejlepší. Pohraniční hrot sloužili většinou němečtí ovčáci. Velmi dobře vycvičení psi, statní psi, zdraví psi. A po absolvování výcviku to byl to prvek, kterému nebylo úniku. Na vybraných místech železné opony byly nasazováni psi, útočící bez doprovodu pohraničníků. Odborně se jim říkalo samostatně útočící psi. Supy. Samoutočící psi začala používat pohraniční stráž tak koncem 60. a 70. letech. Protože to bylo období, kdy už zanikly elektrické dráty, tak hledali nějakou jinou cestu. Byly to dvojice sourozenců vždycky, protože ti z toho kynologického hlediska nějak mají k sobě blíž a jeden z těchto psů útočil a druhý vlastně strážil. Byli vycvičeni k jednoznačnému zadržení narušitele, jeho likvidace, prostě řekl bych. Pes nebyl nikým kontrolován, nedostával od nikoho povely a člověka, který se snažil překonat státní hranici, dostihli a prostě zmasakrovali. Psi, které jsem zažil, tak byli většinou vycvičení tak, aby neútočili na předloktí, neútočili na ruku, ale speciálně útočili na krk. To znamená, ta šance toho člověka, který byl takto zadržený, byla zcela minimální. Samostatně útočící pes se cvičil způsobem při zadržení, že se třeba vzal nějaký prut nebo klacek a naznačovalo se bití toho psa. To znamená, v tom psu se probouzela nějaká zloba, agresivita. Ten pes se tímhletím budil k většímu výkonu, k větší razanci, k větší agresivitě.
kotce těchto psů, které byly v koridoru, byl to klasicky standardní kotec, akorát jeho dvířka byly ovládány elektricky. To znamená, že na základě podání impulzu na elektrické stěně došlo opět elektrickým signálem k otevření dvířek a psi vybíhali do koridoru a při nalezení stopy ušli po stopě vlastně a už byla celá situace poměrně jasná. Psi byli v plném běhu a útočili takřka s kukem. První věc, která byla, tak toho člověka povalili. Bratislavskou čtvrť Petržalku oddělovalo od hranice s Rakouskem jen velmi úzké pásmo. To byl také důvod, proč byli v tomto prostoru nasazováni samoútočící psi. Ale to byl také důvod, proč si toto místo k útěku vybral východoněmecký mladík Hartmut Tautz. Nebylo mu ani 19 let. Hartmut Tautz prešiel vlastne cez zelenú hranicu niekde v priestore Petrovic v okrese Ústí nad Labem a vlakom sa dostal do Prahy. Odtiaľ odcestoval do Bratislavy, kde sa ubytoval na internáte Družba a zrejme si typoval viacej miest, kde by mohol prejsť hranicu. Najviac ho prilákala Petržalka a z toho nadjazdu v Petržalke v tej mestskej časti Kopčany zretelne videl obec Kice a podľa tých svetiel sa orientoval. Hartmut Tautz si místo k úteku vyhlížel dlouho. Zdálo se mu výhodné. K úteku se odhodlal kolem 10. večer. Za benzínovým čerpadlom prešiel cez cestu, prestrihal tylovú stenu s pomocnou signalizáciou, prešiel cez kukuričné pole, dostal sa k signálnej stene, ktorú tiež prestrihal, spôsobil samozrejme skrat, a hliadka, ktorá sa približovala z Petržalky, vypustila dvoch psov, ktorí boli cvičení ako svorka, po česky smečka, útočiaca na voľno. Dostihla ho približne 22 metrov pred štátnou hranicou. Na uprchlíka narazila hlídka ve složení Ivan Hirner a Oldřich Kovář. Toto jsou jejich výpovědi. Do 22.15 výkon služby probíhal normálně. 22.16 jsem byl vysílačkou vyrozumený dozorným důstojníkem útvaru, že v mnou stráženém úseku štátné hranice byl podaný signál, na kterého základě jsem vykonával zásah. Společně s členem hliadky Kovářem Oldřichom jsem preveroval úsek, na kterém byl podaný signál za pomoci smečky dvoch navolno pustěných psů. Zaktivizoval jsem oboch psov, aby išli do požadovaného směru a utekal za nimi. Psi běželi asi 200 metrů v priamom smere popri drátenom zátarase a potom odbočili vpravo přes kukuričné pole směrem ke štátnej hranici. Asi 10 metrů od kraje kukuričného pole jsme našli místo, které bylo sešlapané a po jeho osvícení baterkou jsme spozorovali muže ležícího na zemi na levém boku. Hlavu měl obrácenou směrem k demarkační čáře. Ta se nacházela od tohoto místa asi ve vzdálenosti 20 metrů. Vedle muže ležel na zemi služební pes Roby a služební pes Rišo obcházel kolem něho. Vtedy neznámý muž volal Hilfe, z čeho jsem usoudil, že je to Němec a volá o pomoc. Viděl jsem, že člen hliadky Kolář zdvíhol legitimáciu zadržené osoby a tejto se pýtal, či nemá spoločníka a kde jde. Tento muž měl více zranění, pokousání od psů. Měl stáhnutou kůži z vlasy na zátylku. Měl zranění na tváři, na spánku, z čeho mu tekla krev. Dále měl zranění ve stehenní části nohy, ale nepamatuji si které. Měl riflové kalhoty asi do polovice stehen. Viděl jsem, že na zemi se tento muž potom obrátil na záda a něco nesrozumitelně říkal a byl bezvládný. Já se ho zeptal, zda nemá nějakého společníka, ale on neodpovídal, jen sténal bolestí. Po nějaké době přišel dozorný důstojník Roty, který Tautza naložil do auta a opakovaně ještě robil prieskum okolitého terénu, obhliadku místa. Až po privezení Tautza na Rotu PS sa dostavil neskôr lekár tohto útvaru, který samozřejmě konštatoval, že Tautz je vo velmi zlom stave a že zrejme nezvládnu tú situáciu, tak ho odviezli do vojenskej nemocnice. Na tento prípad si veľmi dobre pamätám ako na jeden z najdrastickejších
za moje sumolekárské praxe. Išlo mladého chlapca, ktorý utrpel mnohopočetné poranenia. Z nich najrozsiahlejšie bola skalpácia hlavy. Tieto poranenia sami o sebe neviedli k smrti bezprostredne, ale spustili tzv. Traumaticko-hemoragický šok, teda šokovú reakciu, ktorá v danom prípade mala celkom iste aj významnú psychogénnu zložku, pretože išlo o útočiacich dvoch psov, dve silné zvieratá, proti útoku, ktorých ten chlapec nemal šancu sa ubrániť. Tauc nad ránom o 1.50 zomrel vo vojenskej nemocnici v Bratislave. Čo sa týka možnosti odvrátiť smrť, tak išlo o šok, ktorý niečím začína, má svoju dynamiku, má svoj vývoj a keď sa nezasiahne proti nemu, tak spravidla fatálne končí. A z toho jednoznačne vyplýva, že čím skôr by mu bola poskytnutá kvalifikovaná lekárska pomoc, tým vyššia bola šanca na odvrátenie smrti. Psi, pokud někoho napadli, tak nějakým způsobem ošetření toho člověka to byla záležitost až, řekl bych, na posledním místě. Samozřejmě každý z pohraničníků nebo z vojáků při sobě musel nosit zdravotní balíček, ale myslím si, že to, co bylo v balíčku, který měl snad 7x12 cm obsaženo, tak vůbec nestačilo na rozsah zranění, které provedli jako dva němečtí ovčáci. Vyšetrovateľ vojenskej obvodovej prokuratúry uvádza, že žiaden trestný čin ani prečin sa nestal, že Hartmut Tautz ani pri rýchle poskytnutej odbornej pomoci nemohol prežiť, čo je v priamom rozpore so zápisnicou z pitvy. Vykonaným preverovaním bylo preukázané, že zákrok vykonaný príslušníkmi PS jednotky Kopčany proti narušiteľovi československej štátnej hranice občanovi NDR Hartmutovi Tautzovi bol vykonaný v súlade so zákonom o ochrane štátnych hraníc. V tej dobe, keď prišlo k tomuto prípadu, bol veliteľom pohraničnej stráže Československa generálmajor doktor Anton Nemec. Po nejakom čase po tejto tragédii on túto metódu zastavil, lebo o nejaký čas na to sa stal podobný prípad na česko-rakúskej hranici, kde tá svorka prekročila hranicu a zranila rakúskeho občana. Podobne ako byli zrušeny elektrické vysokonapieťové zátarasy na tlak zvenčí, byly zrušeny i útoky psů na volno na nátlak zvenčí, kdy bylo poukazováno, že se jedná o krajně nehumánní způsoby ochrany hranic. Mladík Hartmut Tautz si v útěku za svobodou v Československu doběhl pro smrt. Rozhodli o ní policejní psi, Roby a Ryšo. Byly moderní náhradou za minová pole, střelbu a vysoké napětí v drátech. Případ byl vyšetřen, okamžitě uzavřen a trestní stíhání zastaveno. A není nikoho, kdo by ho znovu otevřel. Velká jesem, šplouchá na ní voda. Velká jesem, šplouchá na ní voda. Co je však největší?